Nejdřív si ukážeme, jak zapnout voice chat na Lunar klientu. Nejprve musíme zvolit správnou verzi. Poté zmáčkneme šipku vpravo. Vpravo dole přepneme na Lunar plus Fabric. Klikneme na nastavení. Zde klikneme na Explore Modes. Poté napíše Simple Voice Chat a klikneme na Install. Následně necháme zaškrtnutou první možnost a dáme Next a Install. A Voice Chat máme nainstalovaný. Můžeme se vrátit zpátky do Lunar hlavní stránky a zapnout Minecraft. Pokud chceš vidět, jak ho nastavit v Minecraftu, přeskoč na 1 minutu. Teď si ukážeme, jak to zapnout na Feather klientu. Nejdříve zvolíme správnou verzi, poté přejdeme do módy. Klikneme na Hledat módy a vyhledáme Voice Chat. Klikneme na něj. Následně klikneme na Přidat na naší verzi. A Voice Chat máme nainstalovaný. Teď stačí zapnout Minecraft. Nastavení Voice Chatu spustíme pomocí klávesy V. Dáme Settings. Zde si můžeme upravit Voice Chat hlasitost. Mluvení si můžeme nastavit na Push to Talk, který si nastavíme na nějakou klávesu. Já si to nastavil třeba na číslo 9. Teď pokud držím klávesu 9, tak vlevo dole můžete vidět, že mluvím. Jakmile klávesu přestanu držet, tak nejdu slyšet. Pokud ale nechcete pořád držet klávesu, tak si nastavte Voice Chat na druhou možnost. Doporučuji vám si ji nastavit na manuál. Teď stačí kliknout na mikrofon a budete stále slyšet. Pokud byste se chtěli ale stišit, stačí jít v Minecraftu do Options, následně do Controls a pak do Keybinds. Seďte úplně dolů a najít Mute mikrofon, zde si nastavte stišení na nějakou klávesu. A teď stačí ve hře stisknout vaši nastavenou klávesu a budete mutelí, pokud chcete zase mluvit. Stačí klávesu zmáčknout znova